No jedu tam jako vždycky. Tam co nás vždycky vypnou? Jo. Nejlepší pozice ever. Má jenom jednu Artinu, ta trefí tebe, protože po 62 se nestřílí. Já ani nevím, kolik ten GV Tiger má reload. Asi hodinu. Dlouhej, no, ale trefí tě a jsi mrtvej. Já to nestíhám. Ty já mít nabito, ježiš. Jak to, že nemáš? Hej, já jsem mu dal 0 a on tam Mám stojí ještě 10. jako dement. To byl open spot, ještě udělám jeden. Stačí budu na tom balkóně se Možná tam Heavinu chytnem. Tamhle to. Počkej, už se biju hlavou do stolu, ty vole. Mirášku, co tady děláš? Já už tam nikdy nejedu, kámo. Ale je lepší podle mě jako stát takhle, tady pod tím. Já nesklopím kanón, ale chápeš to? Tak to se s tím pekáčem